Tak ahoj lidi, já vás opět vítám u dalšího videa a dneska se mrkneme na můj oblíbený EDC kapesní nožík Ruike P801SB v černé variantě. A nejdříve v rychlosti se mrkneme na nějaké technické specifikace. Takže celý nůž je v nerezi. Čepel Sandvik 14C28N, můj oblíbený materiál, dobře se brousí a docela schopně nám i drží ostří, si myslím. Celková délka nože 200 mm, čepel 86, tloušťka čepele 3 mm v tom nejtlustším bodě a nůž, když je zavřený, tak má 114 mm a na štířku je docela i hezky placatý, že nám nepřekáží v kapse, má nějakých 9,2 mm. Čepel nám běží na ložiskách, takže krásný, takový efektivní otvírání. A nožík je vlastně, když ho otevřeme, tak je průchozí. Takže když nám do něho napadá nějaký bordel zvenku, z kapsy, tak se jednoduše čistí. A celkově, jak je prostě v nerezi, tak když ho po nějaký akci tamhle v přírodě prostě zaprasíte, tak jenom přijete domů, hodíte ho do dřezu, opláchnete ho, propláchnete ho. Nestaráte se, mám rád bezúdržbové nože. A když jsme u toho čištění, tak já jsem měl tady ten nožík i rozebraný, on drží na nějakých třech šroubech, takže jednoduše ho můžete rozebrat, promazat, vyčistit, absolutně není problém. Nůž se dělá ve dvou barevných variantách. Já mám černou variantu, vlastně tam je taková povrchová úprava stone wash, takže je tak trochu matnej ten nůž, ale pak se dělá ještě ve stříbrný barvě, který má takový modrý doplňky. Třeba ta spona je v modrý, ten čep, který je na čepli, je taky v modrý. A tady tu stříbrnou variantu jsem viděl jako asi u lidí ze všech nejvíc. No. U nikoho jsem snad neviděl tady tu černou variantu, co mám já, ale mně se odjakživa prostě líbí tmavší barvy, takže tady to byl pro mě jasný favorit. A byl pro mě favorit i proto, protože jak je černý a máte tu sponu, která je vlastně úplně až nahoru pod to čelo nože, tak když ho dáte do kapsy, tak prostě vaše okolí nevidí tu křiklavou stříbrnou sponu a neškatulkuje vás, hele, on tam má nůž a takový, ne. Jo, takže je prostě fajn, jak je černý a že úplně nekřičí z té kapsy. I když ho někde vyndáte, tak prostě není tak nápadný. A mně se to prostě líbí. A když se dostanu dál, tak otvírání. Já jsem si říkal, že má takový tři druhy otevírání. Samozřejmě pro mě nejoblíbenější způsob je na ten flipper. Tam stačí jen tak švihnout prstíčkem a máte ho otevřený. Ale nemusíte švihat rukou. Úplně elegantní, nádherný způsob. Druhý způsob, který mi od začátku moc nejde, a to je, že vlastně na čepeli tady máte klasický čep a ale viděli jste asi můj obličej, nejde mi to úplně jednoduše. Možná jsem úplně levej, ale když jsem měl ten čep trochu víc povlený, tak mi to šlo líp. Ale od začátku já jsem ho i dával svý kámošce, říkám, otevři ho. A ona prostě tady tím způsobem přes ten čep prostě nám to nešlo. No. A třetí způsob je takzvaný na manželku. Jo, takže i takovýmhle způsobem se dá samozřejmě otevřít. No a když nůž vlastně otevřeme, tak už jenom slyšíme takový cvaknutí a to nám zaklapla takzvaná pojistka neboli frame lock. My tomu můžeme říkat česky pojistka. Pojistka drží. V životě se mi nestalo, že by prostě povolila nebo něco. Úplně na pohodu a naopak jednou rukou, jenom když tu pojistku zmáčknu, tak můžu i jednou rukou si ten nůž zavřít. Jo? Jednoduše prostě, pohodička. Jinak bych ještě zmínil to, že nožík má vlastně tady dírku na průvlak, na nějakou šňůru, ale to každý dle své libosti, že jo. Viděl jsem, že třeba lidi si na něj dávají různý spletený parakordy nebo kožený provázky. No a dostáváme se ještě k příjemnější věci a to, že nestojí ani 1000 korun. Což si myslím, že za takovouhle cenu, takovejhle nožík v takovémhle jakoby zpracování si myslím, že je úplně super. Takže malý, elegantní a teď nevím, jestli otvírák nebo zavírák, takže budem tomu říkat prostě kapesní EDC nožík na každodenní použití je prostě super. Dole pod videem budete mít na něj odkaz, takže si můžete o tom něco přečíst. No a tady ten nožík není jenom prostě dobrý do té přírody, ale je prostě dobrý na to každodenní používání.
do práce, do dílny, já nevím, do města, prostě jdu, jenom si ho zaháknu za kapsu, jdu někam, vrátím se zpátky domů a položím si ho na pracovní stůl, když potřebuji doma rychle něco vzít, nůž, vemu, otevřu, pic, zase položím na pracovní stůl, jdu ven, zaháknu za kapsu a mažu, jo, jdu někam na vandr, do přírody, na oheň, na busta. Skvělej pomocník, jenom prostě to není asi nůž, do kterého bych prostě řezal nějakým tloukem, jo? To se bojím, že by se mi asi po x ranách rozložil. Takže hele, lidi, za mě super nůž, je dobrý na potraviny, je dobrý na drobnější třeba řezání, na té čepelce, má prostě takový to vibrání, že si můžete o to opřít palec na nějakou jemnější práci. Za mě pohodička, zvládne bramboru, cibuli, párek, klobásu, kde jakou potravinu, ne třeba nože, který mají tu čepel širší, kterou třeba to jabko už jakoby rozlomněj. Tady s tím ještě řežete. No a budu rád, když někdo z vás, kdo třeba ten nůž má, tak tady do komentářů pod video klidně nám napište, hlavně o ostatním, jak jste s tím nožem spokojený. Já budu opravdu rád. No lidi, a za mě tady to bude dneska naprosto všechno, takže Rujke, skvělej pomocník jak do lesa, tak do civilizace. A vy se mějte možná co nejlépe a u dalšího videa. Ahoj!